Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Kozorozi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky a podíváme se na to. Tak, jak to ty kozorozi budou mít. Tady pořád po ruce mám tu kartu té porady. Jsem zvědavý, jakým způsobem se to odrazí ve vašem výkladu, pokud se to teda odrazí.
Je tady poměrně dost velká zahladěnost sama do sebe, pokud žijete v nějakém partnerství, tak vůbec. A jakože to tam je tuplem, jsem chtěl říct. A pokud se s někým stýkáte a setkáváte, tak taky. A je vidět, že to zahledění do sebe je na obou stranách a že vás to vlastně odděluje. A zejména to odděluje ty, kteří jsou spolu ne tak ani jako dlouhou dobu, spíš jako se záměrem být spolu dlouhou dobu, a kde byla snaha vyhnout se třecím plochám. Takže se zdá, že ty třecí plochy tady budou jako dost surový, jako dost tu bude lítat jisker a k vaší straně tu jde víc zklamání a víc ztrát. A na té druhé straně je to o úbytku energie a o sklouznutí do nižších vibracích. Takže co se týká té porady, tam bych to spíš viděl jako potřebu poradit v partnerském vztahu. Možná je tu tendence hledat někoho, kdo by mi poradil jakoby při párové terapii. Jo, že tadyhle je úplně cítit potřeba najít si nějakého terapeuta, který pomůže něco změnit v tom základním nastavení vztahu. Vyloženě mi tady chodí, že to může vás táhnout k tomu najít si takového terapeuta, který nebude mít možná kvůli partnerovi, možná z jakéhokoliv jiného důvodu, nevím, tolik duchovní pohled na ty věci. A hodně mi tam chodí u toho terapeuta, že není podstatné jako jeho duchovní nastavení jako nebo víra, že to tam jde úplně stranou, že tam jde spíš o nějaké pragmatické zhodnocení toho vztahu, stanovení nějakých pravidel, který tady, jak ukazují karty, máte jako spíš problém jako vy, jakože to tam nějakým způsobem hapruje a vy si pořád myslíte, že ten druhý. Jo. A vy byste chtěli mít nějakého duchovnějšího terapeuta, který by vám to jako uhladil, učesal, no a tadyhle mi přijde, že jestli máte hledat někoho, tak spíš takovýho, který nebude nadržovat ani jedný, ani druhý straně. Zajímavý je, že to, co tady vidíme v té kartě, je ten princip, o kterém jsem hovořil. Tuším, že jsem o něm hovořil. Doufám, že jsem o něm hovořil. Jestli já jsem o něm nehovořil v jiné souvislosti někde jinde. Já jsem někde hovořil o Bastianovi a o Atrejovi, jak na sebe koukají skrz zrcadla, protože jsem teď točil víc pořadů, tak teď vůbec nevím, co jsem říkal tady v úvodu. Možná, že to je informace pro někoho, kdo to poslouchal a komu to uvízlo v hlavě a je to možná výzva pro ostatní, aby nesledovali jenom siderický kompasy, ale i jiný pořady. Takže celkově tady je taková jakoby atmosféra bezpečí. Atmosféra bezpečí, atmosféra bezpečí a bezpečí a bezpečí. To tady pořád hraje nějakou velkou roli. Je to jako uměle vytvořený bezpečí. Jo? Věci, kterým se vyhýbám, věci, které nechci řešit. Nevím, u někoho mi tady chodí, schovávám se za cigaretu a za dým z cigarety. To je moment, kdy se neúčastním jako debaty, i když dělám, že jo. I když dělám, že si kladu ruku na srdce, no tak ne, jako. Vnímám tady hodně splácení karmy. Tahle karta královny holí už v minulém měsíci padla do několika výkladů, jako osobních, který si lidé u mě objednávali a hodně mě tahla jako do karmických záležitostí. V tom případě by tohle karta byla takovým doporučením jako vědomě splácet karmu nějakým konkrétním činem. Jo. No. Osmička mincí,
8 týdnů děkovat za požehnání, kterého se mi dostalo třeba ve vztahu. Nebo za předešlé vztahy. Jako pro duchovnici sám nějaké své předešlé vztahy. Protože tohle to není nutně jako vztažené k tomu, kdo je ve vztahu. To může být také pro někoho nebo o někom, kdo touží nebo mocí po vztahu a je tady potřeba uctit nějaké vztahy. Tady bych vás pozval do návratu tvého srdce, abych vám v tom pomohl, ale my víme, že hledáme terapeuta, který není tak duchovní, což já nejsem, že? A tadyhle je prostě nějaká... Asi vy sami jako máte dát duchovní hodnotu něčemu, někomu. Je zajímavý, že ten muž má jako myšlenky založený na lásce. A že to všechno, co dělá, dělá v závislosti na tom, jaký altrie vy tady vlastně vyvádíte nebo děláte. Jinak by to bylo vlastně fajn, že jo? Ale co vy teda vyvádíte za altrie? Nevím, asi jste o něco přišli, a o nějaký pocit bezpečí, chodí mi říct kdysi dávno, v dětství, ve vztahu s matkou, něco, co teď řešíte skrze partnera, nebo byste nejradši skrze něj řešili, a teď se tady pozastavím, protože vy můžete mít doma čivavu, jako já třeba, a s tou čivavou si odžívat části takové partnerského života. Jo. To jsou potom tyhle ztráty, jo, které si odžíváte. No, ten pejsek kde co snese, že jo? Kdy na něj hodíte křivý oko, kdy vás musí poslechnout a být v plíšku. Což ten partner neudělá, že jo? Ten má svoji hlavu. No a nicméně, ten partner jde pak do těžších vibrací, no. On se jako zamyká a tam jako potom už přístup mít nebudete, takže vy čím dál musíte mít silnější pocit, že se není k němu jak dostat. Ale přitom to, že sestupuje do nižších vibrací, je způsobeno tímto nastavením, do sebe zahleděním. A to sebe, do sebe zahledění je... Tady to může být alkohol, tady to může být cigareta. Nic jako lepšího mě nenapadá, jo. Ale u něj mi to nevím proč, asi že nadržuju chlapům, nepřijde tak závažný jako u vás. Tady mi přijde něco, jakože se máte víc snažit. A nejenom hořekovat, jak ten vztah vám jde do kytek, nebo jak si nemůžete někoho najít, nebo jak se vám všichni vyhýbají, nebo... Přitom základem všeho je, že máte představu prostě nějakého šťastného vztahu, který bude trvat na věky a že se ho chcete ochránit. No prostě ještě zvlášť mi tady přijde, že je tady hodně silně... ta touha jako něco zachraňovat nebo ochraňovat před někým zvenčí. Já vám vytáhnu ještě kartičku ze zlatého kartopádu a uvidíme, jak se to doladí nebo poskládá. No. No. Už se nám rozjeli trošku tahle. A v této záležitosti hrají velkou roli iluze. Buď si je tvoříš ty, nebo se věci, které se k tobě dostávají, nezakládají na pravdě. Lež, dávej si pozor na podvody. A pozor na někoho v tvé blízkosti. Vodí tě za nos. Proč ale vodíš za nos sám sebe? Nevidíš, že je všechno jinak? No a to si myslím, že vytváří tahleta energie toho, té představy bezpečí toho vztahu a udržet si vztah a ochraňovat vztah a možná už to vztah dávno ani není. No tak přeberte si to, jak potřebujete, no. My se uvidíme brzo v siderickém kompasu na další měsíc, takže tam se nám to určitě nějak vyvrbí. Mějte se krásně.